Ahoj lidi, ahoj všichni ostatní. Já jsem Dvorda a vítám vás u dalšího videa ze hry Farming Simulator 2 Farming Simulator 22 z mapy Medvědín. V Medvědíně máme srpen, sklízíme si, nebo posíkli jsme louku 50 kusů pozemek, obracíme, budeme mít nějaký seno. Tadyhle jsme pobrali zakázku, teda doufám, že jsem ji pobral. Jo, hnojení aktivní. Mám tady ještě několik sklizní, ale blíží se déšť. A já bych nerad prostě něco rozdělával před 8 hodinou, jo, tady z toho. Takže ono bude pršet, já nevím, do 10, uvidíme. Takže pak to pustíme zase naplno. Mezitím... Jo, tohle to můžeme pustit teda dál směle. Akorát teda pak musíme odlapit. Tadyhle jsem měl nějakých 6 kubíků trávy, tak to odvezu ovcím. Tak, tady zaparkujem. Zaparkujem cisternu na mlíko, to jsme byli prodávat v minulý epizodě. Trochu jsme si, no trochu výrazně jsme si tím vylepšili rozpočet. A jasně, teď jdeme do souvratí, tady jedeme na tu 29 už. Jo. Za minutku tam budem. Tady to bude trvat 5 minutek, no to ale nevadí. To nevadí. Tak jedem. Jo, a musíme to dotankovat, koukám. Dobře. Jo, to je zase jeden z místních tankodromů, co? Lidi, vemte si radši kinedril nebo tak něco. To je strašný tohle cesta. Ještě, že tady, že ta Proxima je tak přetížená, že nemůže jet rychle. Přetížená, ona není přetížená, ale má toho dost teda. Jo, tady se zase bojíme vjet dovnitř, jasně. Nevím proč. Někdy to vyjde, někdy ne, no. Tak ještě poberem tady tuhle vlečku a nakrmíme slepice. Tak, to statek, stylo, jasně, statek, slepice, krmivo, pšenice, jednou, jedem. Osm minutek. Hele, tady už tam, 12 vteřin, 10, 11. To je zvláštní, že tady, jo, já jsem nechtěl, aby si tudy zkracovali cestu, tak jsem, dobře, no, tak jsem to neprotáhl z druhé strany. Protože si dost dobře nedovedu představit kombajny, jak tudy jezdějí. Cukrová řepa, dobře.
Tak teďka ještě kontrola teda, kde mám zvířátka. Tady. Krávy jsou na tom, sláma, mléko, močůvka, to jasně, jasně, pohoda. Slepicím dáme, vepříku musíme koupit nějaký krmivo, sakra. Musíme koupit krmivo vepříkům. A já nevím, kde jsem ho kupoval posledně. Jestli v... Ne, to je něco jiného, tohle už. Jasně, no. Dobře, dobře, dobře. Takže vykládka, prosím, statek silo. Jup, jedem. Já si nejsem jistý, jestli ono se tu dá koupit. A tohle nechci teď. Takhle. Tadyhle někde, co to je? Sýpka. Nákup mrvy. Prodej u zvířat. Ne, ne, to by muselo být někde. Obchodník se zvířaty. Továrna na obiloviny. Tak nevím, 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 nevím. Ale teoreticky. Močůvka. Já už vím, to bude, pokud to bude, tak to bude na druhé straně tadyhle toho, jasně. Já jsem blec blbě. To bych musel vlíst někam sem. Tadyhle jsou herbicidy. Tadyhle je vlna, tady hnojivo, vápno. Tady... Osiva. Tak to asi nevíde, no. Jasně. Tak to asi nebudem. Takže pojedem. Pojedem pro krmivo. Dobře. Zaparkuj to. Tak, tady 3 minutky. Pecka. Dobře. Ne. Dobře. Ošklivý stromeček. Mám ho pokácet? Ale no tak. Sakra. Oh. To už je lepší. Stojí vlečka oranžová, výborně. Takže vemem nějaký vlečňák a teďka myslím, že ten široký musím vzít. Aspoň myslím.
tenhle ten. Typ nákladu. Nádoba, palety, big bagu, big bagy. Jasně. Takže koupíme. Prasečí krmivo, nebo moment, moment. Jo, tak musíme koupit prasečí krmivo, tam je 1000 litrů a my potřebujeme, kde mám zvířátka, tady. No minimálně těch 10 potřebovat budem. Dobře, takže koupíme. Takhle 8. A ty kámo, obchod, výchozí obchod, nakládka, chci to odvést do sila, asi jo, to musím přes silo vlastně. A teďka si tím nejsem jistý, ale vím, že nějak jsem to takhle. Že jsem to takhle nějak, myslím přes to silo, že jsem to. A nebo tím zkusíme ty čuníky nakrmit rovnou. Mohli bychom. Statek, vepřín in a ty jenom při 100%. Takhle. Tak, jedem. Jak jsme tady na tom dál? A, pecka, výborně. Takže statek. Zase na silo si to pošlem. No, to nám to odsejpá. Jo, a tady nechci trávu. To už jsme ji tam vysypali, jo. To jsem. Dobře, takže chci seno. A chci 4, 5krát, tak jeden. Páni, to byl teda pohled tohle. Kolik nám zbývá? 5 minut. Minuta 40. 7 minut. Dobře, tak budem hlídat tadyhle toho. No tak teď jsem teda zvědavej. Hodně zvědavej. OK. Pecka. No, než se lidičky pohneme dál, chci vám všem strašně moc poděkovat za stále rostoucí přízeň a podporu, které se dostává z vaší strany mému kanálu. Mám tím na mysli to, že se díváte na má videa, že na ta videa reagujete svými lajky, dislajky, komentáři, že ta videa sdílíte, aby se na ně mohli podívat i vaši přátelé a že se přihlašujete k odběru mého kanálu. Upřímně nejvíc mi pomáhá právě to přihlašování se k odběru a sdílení mých videí, ale vděčný jsem za jakoukoliv vaši reakci a tím pádem i podporu mého kanálu. Takže ještě jednou děkuju moc. OK.
Zakázka na poli je skvěle dokončená. Hele, tak to uděláme takhle, tebe asi odlapím, kámo. Není potřeba to umýt. No, možná jo, hele, tak to pošplejchnem. Plichne mi tohle trochu, tak jedem, ťup, jako nová. Jsem si najel hodně blbě, co? No jo. Tak teďka vemem řádkovačku, tu máme tadyhle. Načtem trasu, protože tu bezpečně máme. Řádkovačka. Vymazat, nahrát, aktivovat na prvním bodě. Statek, já chci pole. Pustit crossplay, jedem. No nekež, že začalo pršet. Stůj. Sakra, tady to nezaparkuju. Hele, tadyhle. Dobře, tohle už dokončíme. A tohle nemá vliv. Takže teďka hold bude muset počkat chvíli, no. A koukám, že sem potom sjedem pro vlnu, ale kam ji uklidíme, to fakt nevím, protože jsem ještě furt nepostavil ten paletový sklad, no. Jo, hele, to je pecka. Tady koupíme teda ještě dva balíky. Prasečí krmivo. Tak a jedem. Možná pak si jedem ještě jednou. Mimochodem, když už jsme u těch vepříků, už tam něco máme, že bysme 280, ne, 329. A tam jsme na plném stavu. Jo, takže potřebujeme se dostat přes 500 u vepříku. Dobře, dobře, dobře. Zakázka na poli 25 dokončena. No tak tadyhle kousek už taky dorazíme. Sakra, kam já bych lifroval tu vlnu. Krmivo 133 z 250, jo. A ovcí nám tu 60, máme 60 ještě volných místeček. Puberta.
Reprodukce bude. Dobře, tak to budeme mít příští měsíc možná v cajku. 4 minutky. Kill. Dobře, tak pozbíráme zakázku, dělej. Šup. Jasně, pozbírej. A hnojení 45, jestli pak jsme něco dělali, 45. Hnojení, jasně. Vymazat, nahrát, aktivovat. A přijmout na prvním bodě a bude to chtít 0,45 VP, jedem. Tři minutky, 2 minutky 40. Opravdu jsem zvědavý, jestli se nám tam podaří vysypat ty Big Bagy rovnou. No, bylo by to příjemné, bylo. Ne, že ne. A koukám, mi tady přišla zpráva, že jsem se stal šťastným výhercem. No jo, stačí, když jim pošlu číslo účtu a nějakou kačku, aby ten převod mohli udělat. To je neuvěřitelný tohle. Ach jo, ach jo. Ta zpráva přišla jako v reálu, jo? Nemyslím tady v Medvědíně. Tak, kolik? Jedu k bodu na krátky 3,5 minuty. Hele, já jsem to možná mohl nabrat tady. A to je jedno, ať se projedou, stejně prší. Tak šup, jsem zvědavej, minuta 20. Že jinak to bude muset protáhnout přes silo asi. Myslím, že to vyšel, člověče. Jsem si jistý vůbec. Ne, teď jedem někam úplně jinam. Stůj. Statek vepřín krmivo. No 2 minuty, to víš, že jo. Tak to ne, tohle. To se nějak udělá, ale 2 minuty to rozhodně nebudou. Jo, 20 vteřin, to zní lepší. Jo, já si to nechám rozsvícený, tohle. Jo, akorát on tam. No, tak si jdem ještě
Ještě pro jednu várku nebo pro dvě rovnou? Pro dvě. Bez vám. Takže raz, dva, jedem, tohle můžeme vypnout a potřebujeme teda koupit. Koupit další krmivo. Tak. Tady nabereme hnojivo, jedem. I když teďka mě tak napadá, kolik já tam toho hnojiva vlastně mám. Jestli bych neměl pána Beka. Hnojivo 18. Ano. Já pak teď nemám čím, zase nemám jediný volný traktor tady. Není něco ve frcu, když už jsme tak u toho. Tam je tenhle ten klás, no, ten se mi strašně líbí, jo. Líbí, no. Meka nepotřebuju, tohle nepotřebuju. A tenhle traktůrek je krásný. Je, no. Ale 135 koní tady do těch vršků, kámo, je, fakt nevím, no. Škoda. Škoda, škoda, škoda. Máme přijatou tu zakázku, jo? Jo, máme. Bezva. Takže teďka nám zbývá 47 vteřin, 5. Dobře, to ono je to tadyhle nahoře, právě zase. No, tadyhle tudy bychom se dostali. Kdybych to měl protažený i k tý 25. No. Což je tadyhle to. Pole před náma. Ne, není, moment, kecám, to je tohle. Asi jo. Proč jsem sakra? Hele, já bych tam mohl lézt ze zhora, bylo by to... To je jedno. Dobře, dobře, dobře. Teď už je to určitě jedno, takže začneme. Aha. Jo, teď je to výrazně lepší. No lidi, já tuhle tu epizodu asi určitě ukončím. Díky moc, že jste se na ní dívali. Pokud se vám jenom trochu líbila, tak ji prosím dejte like. Pokud ještě nejste přihlášeni k odběru mého kanálu a chcete mi udělat obrovskou mega radost, tak se prosím přihlaste. No a mějte se zatím krásně, pište třeba básně nebo tak něco a já se na vás budu těšit u další epizody z této nebo z nějaké jiné mé série. Opět naschledanou. Ahoj.